9 hodin a 6 minut, dobré pondělní dopoledne. Naším hostem je fotograf Jakub Vaněk. Dobrý den. Dobrý den. Když se podíváte třeba na stránkách radiožurnál.cz na náš přímý přenos ze studia, tak uvidíte, že dnes na stole máme fotografie letadel. Většinou nebo zejména, nebo pouze focených ze vzduchu. Je to tak. Pro mě jedné všechno ze vzduchu. Pro mě jedné všechno ze zvuku. Říká se tomu odborně nebo ve, vašim, ve vašem žargonu air to air? Jako ze to letadel, vzduchu do vzduchu, ze vzduchu, z letadla do letadla. Air to Air z letadla do letadla. Jakub Vaněk fotí a vydává taky kalendáře. Jeden, dva roky starý tady máme a na něm je krásné letadlo. Co to je? Je to Spitfire, je to focení na jihu Anglie. Když jsme se vraceli z takového výletu nad Bílý útesy a mně se tahle ta fotka hrozně líbí, jak se to povedlo. Viděl jste film Top Gun? Viděl. Jedničku mnohokrát, dvojku několikrát. A v té jedničce, když ten Maverick fotí na Polaroid ze zhora, který když je na zádech, ten myk, myslíte no. si, že někdo někdy takhle letadlo z letadla vyfotil? E, takhle blízko ne, to je samozřejmě zkomplikovaný. To nejde, ne? e, Takhle blízko by to nešlo, ty letadla byly v tom záběru, jak to bylo natočený, hodně blízko u sebe a uh, oca s nimi plochami, by si do sebe asi štrechli. Ale uh, ano, dá se takhle fotit... Uh, Dá se fotit při nějakým manévru, nějakou skupinu, třeba když je velká skupina, já jsem zatím takhle nefotil, tak se dá udělat vlastně manévr na tu skupinu a vyfotit to takhle dolů. V tom topganu taky hrají zásadní roli letadlové lodě. Bylo by to pro vás jako fotografa letadel lákavé postavit se na tu letadlovou loď a fotit? Je, ty to, leta... je to na mém vyšlistu, že bych se tam chtěl podívat, protože letadlová loď, je jako vojenská základna NATO a je nějaký postup, jak se dostat na libovolnou vojenskou základnu NATO jako fotograf. A mezi tou základnou je i letadlová loď a mám řadu kamarádů například z Anglie nebo z Portugalska, který se na tu letadlovou hmm. loď dostali i opakovaně. Vy jste fotil nebo fotíte pořád e, i ze země letadla, nejenom r 2 r e, Co je to vlastně spotter ve vašem podání? E, spotter, dřív to byli lidi, kteří zapisovali si do zápisníčku, co letí za letadlo, jaká registrace, na jaké lince. Pak samozřejmě e, s dostupností fotoaparátu, nebo dřív na film, dneska na digitál, stále více a víc lidí fotíte letadla hmm. kolem letiště nebo na airshow, ale samozřejmě speciálně na těch airshow. Nejste jediný s fotoaparátem, a je tam dalších tisíc nebo deset tisíc lidí, kteří fotí ty akce na Zemi. Třeba pražské letiště v Ruzině, letiště Václava Havla, vychází stříc s protože protože jsem to... si všiml, že vám tam udělali díry v plotech na objektivy a taky takové valy, kde občas stojí třeba i desítka fotografů, možná i víc. Bylo to po nějakých dohodách, kde vlastně z té komunity to bylo částečně iniciované. A je to vlastně oboustranně prospěšný, protože dřív letiště muselo poměrně často operovat plot, protože neukázní fotografové se snažili si udělat díly na objektivy. Takže po nějaké dohodě letiště na vytipovaných místech udělalo do plotu otvory pro objektivy, a fotografové není plot a je vlastně k obou je spokojenosti. Samozřejmě pro lidi, další diváky, jsou tam dva valy. Jeden je velmi dobře přístupný z kněževce na severní straně hlavní Janvéje. Druhý je takzvaně na křížení, ale je to s vycházkou z hostivice, kde člověk jde asi hodinu podle rychlosti chůze, než k němu dojde. A pak jsou v Evropě letiště, kde to jde ještě s nás. Třeba v Amsterdamu není žádný plot. Tam pokud Tam jsou nějaký kanály vodní a příkop, vodní příkop. Tak. A pak jsou letiště, kde to nejde vůbec. Nebo s velkými obtížemi, jako třeba Řecko. Řecko samozřejmě musí člověk dávat pozor nebo nesmí fotit, když je tam letecká základna a není tam povolená fotící akce. Nebo Istanbul, či dále na východ, typicky Emiráty, kde můžete fotit, ale vystavujete se, že vás někdo vych... vlastně situacím, že vás někdo vychráže. Ve Francii třeba u Chandegol, je potřeba si zajistit takzvané lustrační osvědčení, bych jsme mi řekli, potvrzení od úřadu, že jste se přihlásili, že tam uh -huh. chcete fotit. A samozřejmě u leteckých základen, třeba ve Spojených státech, člověk musí myslet na to, kde je plot základny a fotit na druhé straně silnice, která vede kolem té základny, protože to je public land, tam se dá fotit, ale mám kamaráda, který fotil na té straně, kde byl plot, a přijeli si plně MPC a vysvětloval, co tam dělá a proč fotí. Naším hostem je fotograf Jakub Vaněk, který kromě jiného fotí letadla z letadel. Nebo z letadla. To mi řekněte, jak se takové focení letadla z letadla zařizuje? Tak jsou asi takový tři nebo čtyři formáty, jak to jde zařídit. Asi takový nejjednodušší. To, což já většinou moc nefotím, je, že člověk je v nějakém aeroklubu, nebo dřív to byl Svazár, a dohodne se s kamarády a zafotí se navzájem. Případně je pilot a na nějakém společném výletu fotí ostatní. E, další věc je, že si dohodnete e, focení s nějakým zajímavým letadlem, dohodnete si, jak to chcete fotit, kde to chcete fotit. Dohodnete si letadlo, ze kterého fotíte. A vlastně letí se speciálně jenom kvůli tomu focení ten fotolet. A vlastně poměrně zajímavé fotení, kde se člověk dostane k zajímavým kozkům. Jsou přílety na letecké dny, kdy ty letadla. Pokud se to podaří dohodnout, tak vám věnují 5 až 10 minut svého letového času, než přistanou na té základně. Je to výhodné z toho důvodu, že jsou většinou lehký, mají palivo už spotřebované a e, dokážou speciálně rychlí stíhačky dokážou vlastně letět podobně rychle, jako vy v tom letadle, ze kterého fotíte. Tak tam ohluchnete, ne? Jestliže ta stíhačka no. zpomalí na rychlost toho letadelka, ne, z kterého ne, ne. fotíte. E, fotí se buď z boku, otevřený no. bok, anebo ze zadní rampy, ale vy slyšíte jenom takový šustění ty stíhačky, protože jste ten motor je až za váma. Vlastně ten, ten hluk je až za tím, kde vy letíte. Musíte chránit sebe, abyste nevypadl. Ano. Tedy předpokládám, že jste přikurtovaný nebo přivázaný. Jsme přikurtovaný, máme celotělové postoje a jsme přivázaný podle toho, kde sedíme. Když na hraně, hmm. tak samozřejmě dvojnásobně a máme přivázané i fotoaparáty. Ne proto, že byste je neradi oželili, tak samozřejmě byla by to škoda, kdyby vám takový dobrý objektiv vypadl z letadla, ale je to i z bezpečnostních důvodů je kvůli z... tomu fotografovanému objektu. Je to z bezpečnostních důvodů, samozřejmě nesmí nic vypadnout z letadla, ne nesmíme ohrozit ty, který fotíme hmm. a samozřejmě ani nikoho na zemi tak ta letadla, která vy fotíte, tak vám zapozují nějakým způsobem? Vy jste v permanentním spojení třeba přes pilota toho vašeho letadla? Ano, zapozují. Musí se to dopředu nabrýfovat, dohodnout, jak se bude letět, jaké potřebujeme, aby zalítali figury a ty letadla vlastně srovnají svoji rychlost s náma ve většině případů a Předvádějí se před naším objektivem a my jim dáváme signály rukou anebo přes pilota třeba za odpočítej break a on odletí od nás, udělá nějaký odval. Tady mám v ruce fotografii tří letadel nad Karlštejnem. No. To jste vy je tam takhle naaranžoval? Nebo to není náhoda? To není náhoda, bylo to takhle dohodnutý. Je to akce, která byla v létě u příležitosti srazu letadel Elektra na Točné, to je letiště na jihu Prahy. Jedno letadlo je ta Baťova Elektra, ta vede tu skupinu. A vlastně v Evropě je ještě jedna Elektra v Belgii, která přiletěla do Prahy a to třetí letadlo je obdobný vlastně jeho dobový hmm. konkurent Beach Expeditor, který je bázován také v Čechách. A když se podíváme na tuhle fotografii, teď se trochu odkláním od mikrofonu, hmm. to je váš proslulý snímek, který beznastácky obletěl svět. Byl to je snímek, stránkách. je to už hodně starý, je to z konce ledna 2006 a vlastně tenhle ten snímek byl opravdu věcí náhody, hmm. z takzvaný money shot, kdy se povedlo na první dobu ty letadla vyfotit takhle, jak se mí. Jinak ta rychlost Pardon, letadel... jenom popíšu rozhlasovým posluchačům, že to, to se je fotografie dvou letadel, která se míjejí, i když z té fotky to vypadá, že těmi křídly do sebe každou vteřinu narazí. Je to, Jedna letová hladina, což je 1000 stop neboli 300 metrů, jsou od sebe. Je to dvě velká letadla, jedno je Jumbo, jedno je Airbus 340, který se míjí nad Prahou na letové trase a jenom každé to letadlo letí asi 900 km, čili 1800 km hodině je tam míjecí rychlost, takže ty letadla jsou před sebe asi méně než čtvrtinu vteřiny. Takže vy zavřete oči a stisknete spoušť a říkáte si, třeba to vyjde. Třeba to vyjde, měl jsem starý pomalý foťák a vyšlo to. Když jsme se dívali na tu fotografii nad Karlštejnem, tak vy jste říkal, škoda, že nevyšlo počasí. Co to je, že nevíde počasí? Bylo zataženo, nízká oblačnost, lehký déšť, nebylo sluníčko, takže nevyniknou ty detaily na těch letadlech. Díky tomu počasí i se letělo trochu naše oko víc od sebe, protože nebylo úplně klidné počasí pro ten let a ty letadla takhle se to nabrýfovalo, že mají letět ve trojici vlastně do toho šípu a že máme takhle nalítnout na ten Karlštejn. Tak aby v záběru byl i ten prostor. Ano, ano. Mám ještě jednu fotku, kdy ty letadla jsou okolo Karlštejnu, ale to, no, ta druhá elektra je nad tou vlastně osadou, nad těmi domy a tak nevynikne, hmm. takže jsem zvolil Tule. na vytištění tohleto fotku. Jakub Vaněk, host radiožurnálu, v rozhovoru pokračujeme za chvíli po zprávách. Můžeme odpovědět vaší otázku, zda fotil někdy z letadla letadlo mobilem. Z letadla, letadlo, mobilem jsem nefotil, protože tam je základní problém ten, že pokud jsem v letadle a fotím jiná letadla a máme otevřenou buď rampu nebo bok letadla, tak vlastně cokoliv může ulítnout a není přivázané, tak se nesmí použít, protože máme na tu bezpečnost a přece jenom mobil může z ruky vypadnout. Hmm a to jsem nechtěl nikde deskovat. Tak předpokládám, že máte vybavení za desítky, možná ještě víc tisíc. Podle vašeho výrazu vidím, že jsem se netrefil, že desítky tisíc <laughs> není úplně ta e, správná trefa. Teď jste v tom letadle, z kterého fotíte. E, jak to udržíte v ruce, e, když to letadlo se přece jenom občas zachvěje, může být nějaká turbulence nebo něco? Hmm, tak e, pokud se fotí vlastně schová letadla, nějaký stíhačky, tak tam se fotí na krátké čase a tam není problém to hmm. udržet. Zvláště pokud dělá nějaké manévry. Pokud se fotí virtuálová letadla, tak, tak tam to... se snažíme, pokud je k tomu světlo a jsme dobře na otočení ke Slunci. Jako třeba tady na té fotografii, kde jsou tři letadla nad Floridou. Nad Floridou. A, a evidentně tam zapadá slunce podle toho světla. Zapadá slunce, je to asi 10 minut před západem Slunce. – Ten fotolet byl briefován, strávili jsme asi pět hodin přípravou v učebně, nejdřív s pilotama, nejdřív fotografové sami, pak s pilotama, pak s fotodirektorem. Startovalo se přesně hodinu před západem slunce a byl to jeden z nejlíp organizovaných fotoletů, kde jsem byl. No – A jak to... se vám povede takhle vyfotit tu vrtuli? Dlouhý čas ty letadla za vámi srovnají rychlost a letí vlastně stejně rychle jako vy. Takže mezi sebou ty letadla se moc nehýbají. A samozřejmě musíte mít nějakou stabilizaci v objektivu ve foťáku. A ten čas musíte vědět, co fotíte za letadlo. Třeba, tohle to jsou ikonický P51 Mustangy Z letiště Kissimmee u Orlanda kde je výcviková základna pro tyhle historická druhoválečná no. letadla a vlastně má čtyřlistou čtyř vrtuly a pro čtyřlistou vrtuly s tímhle typem motoru je ten čas na vlastně plný kruh někde kolem padesátiny, šedesátiny vteřiny. Takže podle toho, co se fotí, se snažím kromě bezpečných Fotek s krátkým časem, kdyby to hodně házelo, vyfotit hmm. i s tím dlouhým časem, aby to, aby to takhle hezky vyšlo. Beru do ruky další fotografii. Sice nevím, co na ní je, ale je to nádherné. <laughs> je tam Hurricane a e, vlastně e, Hispano Bushon, e, což je e, deak letadla Messerschmitt 109 e, s anglickým motorem, motorem Rolls-Royce Merlin tyhle ty letadla jsou vlastně v Anglii, spousta těch letadel, co jsou v muzeích, tak jsou létající exponáty, takže ten Bouchon je z Duxfordu, což je velmi známé muzeum, kde je spousta letajících letadel a Pořádá se několikrát do, hmm. do roka letecká show, kde lítají Spitfire, Hurricane a další letadla. V Anglii si na to potrpí a vlastně od vítězství v bitvě o Británii, kde letectvo vlastně odrazilo útok Německa ve 40. roce, tak to letectvo v Anglii má velmi dobré jméno a chodí tam 10 000 až 100 000 lidí. Jak tedy člověk začne fotit z letadla? letadlo. Jak jsem říkal, může se to dohodnout třeba v tom aeroklubu. A jak to bylo ve vašem případě? V mém případě na začátku roku 2010 jsem si dělal nějakou přípravu na nějaké airshow po Evropě, bych se chtěl podívat nebo po světě. Už předtím jsem byl i za oceánem na nějakých leteckých dnech. A najazil jsem na akci, která se tenkrát jmenovala Air Tour Academy v Belgii. Tak jsem se tam přihlásil, začal si s tím organizátorem Erikem psát a vlastně jsme se nějak padli do noty, takže nejenom na této akci koncem května jsem byl, ale dostal jsem se hned na další akci, která byla někdy koncem června, kde jsme z Holandska, ze severu Holandska, z Groningenu. Se vydali fotit dosluhující e, německá stíhací letadla F4 Phantom ze základny ve Wittmundu. A pak jsme si podél e, holandského pobřeží e, udělali výlet až do Rotterdamu, kde jsme fotili e, holandský demotým a nějaká další letadla. Takže takhle jsem se k tomu dostal a od té doby e, si buď něco sám zorganizuju, dohodnu anebo se přidám k nějakým dalším kamarádům, kteří vždycky dohodnou letadlo, ze kterého se fotí a Dodejme, že je to váš koníček je to luxusní koníček. koníček, protože není asi nejlevnější. Nebudeme tady říkat, ceny, jinak máte své normální povolání. Mám normální povolání, a tohle je opravdu koníček. Kterým si vyděláváte na ten, na ten koníček pravděpodobně. Další dotaz ten je od posluchače Petra které nejvýstřednější letadlo jste nafotil. Nejvýstřednější to je otázka, jak se to bere z těch letadel, která už nelítají a vlastně jsou poměrně ikonická. Je to například anglický avio Vulkan, který jsem měl možnost v Anglii fotit. Máme ho tady. Máme ho tady, máme ho tady, vyfocený a... Ten už dolítal, byl vždycky ozdobou leteckých dnů v Anglii a na západě evropského kontinentu. – je ten, co létal při válce o Falklandy? – Ano. Jeho jediný vlastně operační nasazení hmm. bylo ve válce o Falklandy a zahrál si taky v jedné bondovce, jak je potopen v Karibiku pod mořem. Tuším, že se to jmenoval Thunderbolt. – Takže slavné letadlo jste vyfotil. A propos, když jsme u těch bombardérů, dá se fotit neviditelný bombarder, třeba B-21 Raider? Tak B-21 ještě nelítá. Ale Takže ale... dá. <laughs> Nejbyla představena, bude představena tuším 2. prosince v uh -huh. Kalifornii. Dá se fotit samozřejmě jedno z možností, jak fotit, co jsem nezmínil, je focení z operačních tankovacích letadel. To jsou ty KC-135 nebo nově KC-46 a jejich víc. A samozřejmě, když se člověk dostane na palubu, stejně jako jsem to říkal o té letadlové lodi, dá se dostat i na palubu toho bombardéru. Občas při nějakých cvičeních operují u nás z Pardubic, tak člověk může fotit i neviditelná, i letadla. neviditelná letadla. Poměrně oblíbené místo je focení ze základny nelist, která je v Las Vegas v Nevadě. Kde při vlastně nějakých cvičeních, které se jmenují Red Flag, které probíhají v nevadě, tak se dá fotit jak neviditelné stíhačky F22, Raptory nebo teď nově F35 Lightingy, tak i ty bombardéry B2. Ale tam to funguje, nebyl jsem tam, ale funguje to tak, že člověk, když se dostane na ten let, tak po přistání odevzdá paměťovou kartu a je... A oni mu vyberou. Podrobená inspekci, jestli není nafoceno něco nevhodného, třeba aktivní senzory na letadlech nebo něco, v, té vojenské, v tom vojenském jenči, na kterým se létá, co by se nemělo dostat ven a zapálení tu kartu člověk dostane lehce promazanou. Jakub Vaněk, fotograf letadel, je hostem radiožurnálu. Několik posluchačů se nás ptá mailem na adrese dotazy zavěnáč -rozlás CZ, kde můžou vidět vaše fotografie, kromě toho, že dnes jste zlomek těch vašich děl přinesl do studia. No, dávám to na letecký survey s fotkami. Vlastně jeden z nejznámějších v Čechách je planes.cz, samozřejmě i na nějaké zahraniční, jsou to airliners.net nebo airplanepicture.net, jejich celá řada. Myslím si, že jsem poměrně dobře vygooglovatelný, něco mám <laughs> i na svých webových stránkách, to taky určitě jde dohledat, a na sociálních sítích poměrně velkou kolekci fotek dávám na Instagram, kde je jich přes 500. A dám, má, mám tam jenom fotografie focení ve vzduchu. A pro tu vaši, řekněme, nejslavnější fotografii dvou míjících se letadel z roku, jak jste řekl, 2006, 2006. si už prohlédlo kolik lidí? Tak se Prohledlo si ji mnoho lidí, kolovala i v různých e, takových e-mailech, jak běhaly PowerPointové prezentace, e, neuvěříte tomu, co někdo vyfotil, hmm. nebo jestli je to pravda, e, na tom českém serveru má přes o, asi 120-130 tisíc hlednutí, na zahradnějším serveru, přes mě oslovili redakce časopisu po světě, má přes 700 tisíc. Co budete fotit v následujících dnech? Už máte nějaký plán? Teď v zimě asi ne, ale. V zimě se nefotí? Tak otevřený letadlo je nahoře celkem zima. Tak to je vždycky nahoře zima. ne? – v létě to není tak hrozný, hmm. podle toho, jak vysoko se léta. Takže léto je ideální roční období pro až výkon pod... takového koníčka. Tak, tak. A už nějak doha se dohadují věci na příští sezónu. Zase bych chtěl asi něco nafotit v Anglii, nějaké další Viberdy, které ještě nemám. Myslím si, že po muzeích je tam ještě spousta letu schopných letadel. Zálužte nám na Hangar 10 v PN, vlastně u Peneminde v Udenu na severu Německa, kde mají poměrně velkou sbírku Messerschmittů letajících. Tak to by bylo zajímavé. A oni je kvůli vám z toho hangáru vyndají a pošlou oni vzduchu? Oni jsou v letoschopném stavu zaplatíte a když teď. si to zaplatíme, tak e, nám zalítají. Ty ceny e, jsou vysoké? E, řekněme od stovek euro. Třeba za hodinu letu? E, za hodinu jsou vysoké, no. E, třeba... E, Fotil jsem B17, vlastně dohoválečný bombardér, jediná letoschopná. V Evropě je v Duxfordu, v Americe jich lítá několik. Tam mimochodem lítají i dvě B29. Tak ta B17 letová hodina je v řádu asi 15 000 euro A pokud chcete, aby vám zapozovala, hmm. tak je potřeba to zaplatit. Jeden z posluchačů se ptá, jak, jak, jaká ohniska používáte. Při tom focení, pokud máme otevřená letadla, tak musíme mít fotoaparáty vlastně napevno, nesmíme vyměňovat objektivy, to nejde, jak už jsme se zmínili a používám dva foťáky, dva fotoaparáty a ohniska 24, 120 a 70, 200 mm na full frameovém čipu, ale to je tak nejběžnější, co jsem se díval, tak Nejčastěji fotím od nějakých 50 do 150 mm ohniska. Jakub Vaněk, fotograf Letadel, byl naším hostem. Těšíme se na další snímky a eventuálně na další rozhovor. Mějte se hezky, nashledanou. Děkuji za pozvání, nashledanou.